ta zásluha patří tady panu řediteli Služenkovi, panu starostovi Prokopovi, panu starostovi Stárkovi, že tady dnes vůbec můžeme stát a my jsme velmi vděční, že tu možnost máme, že přístavba vznikne zkušebna, kde můžeme rozšířit náš repertoár o další nabídku. Ta stavba má vždycky několik fází, které jsou samozřejmě hrozně zásadní a donedávna vůbec téměř nebylo možné tady projít, protože bylo všechno v absolutním rozkladu. My už se teď dostáváme do té fáze, kdy se to začíná skládat, což je bezva a je to, myslím si, výborná příležitost k tomu to všechno vidět, všechno si to natočit, všechno to vyfotit, protože ta příležitost už nebude. Tam bylo dřív naše muzeum loutek, které se zrušilo tady s touto přístavbou a proměňujeme ho na to studio. Budeme se tam určitě podívat. Ale pro nás zásadní. A ten stát je taky super, to je jako bomba, že bude i sláveček. Takže to je jako super. Tady v podstatě je ta chodba, která normálně je přísálí, ale tady odsud budou potom třeba nástupy herců, takže to bude jako bezva, že se budou moct připravit. Takže když diváci přijdou třeba do toho prostoru, tak si tady budou moct odložit a tady potom zhlídnou představení, potkat se s náma na besedě. Třeba. Na pědestál. Tak jestli teda můžu předat slovo. Já myslím, že hlavní slovo budou být samozřejmě zpět s Hudinkem. Hudinku můžu teda ještě chviličku. Asi by nám tady neměli chybět zástupci Subkafonu, pan Alan Pískač a Madame Devota, kteří jsou tady dnes s námi. Spoluautor a režisér Mickey Kirchner, který také nesmí chybět. Ano, je to tady písemný. A my jsme zvolili takovou dneska, voda se tady mění rychle v beton, tak jsme se rozhodli CD poprášit ze sutí a máme ji tady nachystanou. Takže... To měl říct já, to rozdělal direktor, dobře. Říkáš ty Ježišmarja, prosím tě. Tak to zkraťte, já budu prášit. Ne, pořádku, tak to vybrano poprášit, já už je děkuji. 6 let jsme čekali na to, až se protagonisté divadla Spejblá Hudinka rozhodnou jít do nahrávacího studia ano, je to a pořídí nový audiozáznam aktuálního představení, který si myslím, že dokumentuje úplně tu nejsoučasnější podobu divadla Spejblá Hudinka. Ale víc než já tady budou. Proč se vám to líbí, ať hlavně najdete vůbec nějaký přihrávačí už si to chtěli pustit a nic. Tak děkujeme. Poprosíme pana starostu. Tak samozřejmě já se přidávám jako jeden z potříčků a přeju vám vlastně, vy už tady jste, Hudinku, víš, jak dlouho už tady jste na té davidské adrese? Jo, je to 30 let, je to vlastně od roku 95, kdy se sem přistěhovali na Davidskou. Jo, tu Davidskou to rozzářilo a Hudinkovi brzo bude, kolik ti bude? No, spoustu. A to se budeme bavit příště, ale brzo oslaví významný výročí, tak já přeju, ať se vám tady v tom novém prostoru daří a samozřejmě ať poslouchají, tak jak tady zaznělo předtím, ideálně dalších 30 a nebo jo, dobře, dalších 100 let, takže tak všechno nejlepší od Vinku a i Spejbovi. Děkujeme. Jsme tady udělali slavnostní. Tak ať vidíte tu novou sedačku, takhle bude vypadat těch 281 míst vlastně Spejblovi a Hudvinkovi, hlavně teda Hudvinkovi, protože je ten hlavní oslavenec. První premiérou bude inscenace právě pro malou scénu, respektive pro zkušebnu, respektive studio, jak tomu říkáme teď asi 8 názvama, protože zatím sami nevíme, jak tomu máme říkat, tak se s tím sami dříváme. To bude inscenace Mánička a Hubáčci pro nejmenší diváky zhruba od 2 let. Navazuje to v té řadě na ta představení pro nejmenší diváky v rámci populárních mimijních představení. To bude režírovat Jan
Janka Ryšánek-Šmitová, která tady tuto linku vlastně u nás v divadle otevřela před pár lety. Druhým velmi zásadním představením bude 2. května premiéra v Den Hudvínkových narozenin představení Kabaret Hurvajs, na které vás srdečně všechny zvu. Bude to oslava Hudvínkových narozenin na velké scéně divadla Zpěvla Hudvínka, což já pocitově pro sebe beru jako takový ten oficiální výkop toho všeho, co se tady jakoby stalo. Zároveň je to ta 100, kterou ten večer, myslím si, oslavíme nejenom tou premiérou, ale taky projekcí takového dokumentárního filmečku, který teďka připravujeme. Při Hudvínku to bude úplně ideální, bude to hlavně o tobě a pro tebe. Takže to je druhá záležitost tohoto příštího roku. Třetí inscenací, tu inscenaci bude režírovat Hanka Kovaříková, která režírovala Hudvínek prodává nevěstu v předloňském roce a který teda sklízí to představení jeden úspěch za druhým, takže to bude režisérka tady toho titulu. Myslím si, že to zase přinese hezkou podívanou pro celou rodinu, což je pro mě důležité, aby to nebyl jenom titul pro děti, ale aby jsme všichni, kteří uvidíme tady tu poctu Hudvajsovi, si mohli trošku zavzpomínat, budou tam i ty nejslavnější dialogy, takže myslím, že to bude takový ten průřez toho, co chceme dostat od Hudvínka k narozeninám i my. Třetí inscenací potom bude titul zase na studiovou scénu, to bude Hudvínkova vlaková pohádka, kde bude Zpěvl s Hudvínkem putovat po různých dobrodružstvích z toho vlaku až do vesmíru. Myslím si, že to je takový jako milý, malý představení pro ty nejmenší. To bude režírovat, vyrábět, všechno dohromady realizovat Honza Suša, řezbář, režisér. A myslím si velmi zajímavý, kreativní člověk, pro kterýho to bude podle mě dokonce divadelním debutem, ale myslím, že to bude jako moc krásný výtvarný představení. A pak se přilhoupneme přes prázdniny, protože toto všechno bylo do června. A v září nebo v říjnu potom bude premiéra Mikyho Kirchnera, Spejblův, Elixír pošetilých myšlenek, zase na velkou scénu. To budou příběhy ze Staré Prahy, legendy Staré Prahy, magie Staré Prahy. Myslím, že to bude taky velmi výpravná, opulentní podívaná, kde se zanoříme do hlubin staropražských legend. A potom poslední představení Hudvínkův Sněhulák, který taky bude tady na velkém sále. To je představení, které možná znáte, protože je to titul ze 70. let, který vyšel i jako nahrávka. Myslím, že spousta z nás na něm vyrostla a my jsme ho zařadili do naší reediční řady, protože my vždycky Hudvínkovi vytahujeme nějaký tituly ze Zlatého fondu a já jsem chtěl, aby v tom příštím roce si i Hudvínek zavzpomínal na své mladší léta, to znamená na ty 70. roky a zároveň jsme potřebovali další vlastně zimní nebo zimně vánoční titul, takže tady to nám tak krásně zapadlo